Já jsem se k tomu projektu Žlutý stužky a Rubikonu dostal vlastně přes to, že hraju ve vězeňské kapele v Sedě na bubny. A říkal jsem si, jako, že můžu pomoct i nějak víc, protože ono to nic nestojí. Jo. Oni nepotřebují ty lidi, kteří vycházejí z vězení, nepotřebují žádný DMSky a nepotřebují žádný televizní reviální pořady. Oni potřebují jenom dostat druhou šanci, aby k té igelitce, co si nesou z toho kriminálu, a ten popsaný trestní rejstřík, co mají v ruce, aby dostali šanci dostat nějakou práci, dostat třeba nějaký bydlení. Protože co udělají, když jim nepomůžeme aspoň tak, že o tom budeme přemýšlet a že jim umožníme třeba ten nový život. No tak oni udělají to, za co se tam dostali. No to nechceš, viď?